Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a v dnešním videu bych vás chtěla vzít do zákulisí jednoho takového speciálního focení módního portrétu. Dominika, kterou na dnešním videu uvidíte, ke mně chodí na focení pravidelně, pokud to počítám správně, tak tohle je už naše šesté společné focení. Fotili jsme spolu v různých ateliérech, na Petříně, v botanických zahradách, v malebných uličkách Starého Města. A tentokrát jsme fotili v nádherném ateliéru zámeckého stylu, kde je nádherná snová atmosféra. Dominika si vždycky na focení přinese krásné šaty a je hrozně příjemná a díky tomu, jak už se známe, tak ty focení jsou pro mě spíš za odměnu, než že by to byla práce. A vzhledem k tomu právě, že už se docela známe, tak jsem se i odvážila vzít na focení foťák a udělat takové malé backstage video. Fotili jsme v krásném pronajatém ateliéru v Berouně. Dominika už před focením se nechala nalíčit od vizážistky. Pak jsme nasedli na vlak, užili si půlhodinové zpoždění a byli tam. Ateliér má nádherná veliká okna, kterými dovnitř proniká úžasné světlo, které vytváří takovou magickou, snovou, skoro až éterickou atmosféru. Takže k focení jsem používala výhradně denní světlo, nepoužívala jsem žádné blesky ani odrazné desky, nic takového, jenom jsem si hrála se světlem. Jak jsem již říkala, tak Dominika měla na focení takové krásné, nadýchané růžové šaty, takže při pózování jsem se snažila o to, aby vynikla nejen Dominika, to, jak jí to sluší, ale i ty šaty a hlavně a její krásná, dlouhá, nabírená sukně, takže vždycky při těch pózách jsem dbala na to, aby byla hezky upravená a rozložená ta sukně. Ale to už bylo dost povídání, pojďme se nyní podívat na záznam toho, jak focení probíhalo. Thank you.
Já vám moc děkuji za sledování. Pokud vás ohledně tohohle focení cokoliv zajímá, tak budu ráda, když mi napíšete do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Pokud vás zajímá, co tady vytvářím, přidejte si mě k odběrům. Pokud byste chtěli vidět víc mojí práce, můžete mě sledovat na Facebooku nebo na Instagramu. A to je pro dnešek ode mě všechno. Moc vám děkuji za sledování a přeji krásný den.